Dobrý den, dnes vám řeknu něco o teorii osobnosti. Zaměřím se hlavně na psychoanalytickou a behavioristickou. Nejdříve vám řeknu, co to osobnost vlastně je. Osobnost je soubor psychických vlastností, způsobu chování, prožívání, myšlení a motivace, které tvoří jedinečný celek člověka. Každý z nás má určité vzorce chování, jak jednáme, jak přemýšlíme, co cítíme, a právě souhrn těchto charakteristik tvoří naši osobnost. V psychologii existuje mnoho teorií, které se snaží vysvětlit, jak osobnost vzniká, co ji ovlivňuje, proč se lidi chovají tak různě. A dnes se zaměřím na dvě klasické, ale hodně odlišné, psychoanalýzu a behaviorismus. Psychoanalytická teorie vznikla na konci 19. století. Je spjata se jménem Sigmund Freud. Freud věřil, že lidské chování je z velké části nevědomé a že ho ovlivňuje vnitřní konflikty mezi našimi přáními, morálkou a realitou. Osobnost podle něj tvoří tři základní složky. Id, ono, ego, já, superego, nadjá. Id představuje vrozené pudy a touhy, je hodně impulzivní a iracionální. Řídí se principem slasti. To uspokojení chce hned. Ego, iracionální část, která se snaží najít rovnováhu mezi pudy ida a požadavky reality. Řídí se principem reality. Superego, to je náš vnitřní morální kompas nebo svědomí. Obsahuje normy a hodnoty, které jsme si osvojili od rodičů a společnosti. Freud zdůrazňoval i význam nevědomí, obranných mechanismů a dětských zkušeností. O těch dětských zkušeností hlavně vztah mezi rodiči a dítětem. Podle něj se v dětství vytváří základy osobnosti a potlačené konflikty se mohou později projevit jako neurózy a úzkosti. Na druhé straně máme behaviorismus, který vznikl jako reakce na psychoanalýzu. Jeho hlavními představiteli byli J. Watson a B. Skinner. Behavioristé odmítali mluvit o nevědomí nebo vnitřních konfliktech, protože se to podle nich nedalo objektivně pozorovat ani měřit. Zajímalo je hlavně pozorovatelné chování a to, jak je formováno učením a prostředím. Základním principem behaviorismu je, že osobnost je výsledkem učení, tedy reakcí, které jsme si osvojili díky zkušenostem. Například pokud je dítě odměňováno za nějaké chování, tak ho bude opakovat. Pokud je za nějaké chování ale trestáno, tak to chování omezí. Skinner mluvil o operativním podmiňování, což znamená, že chování se upevňuje nebo oslabuje podle důsledků, které následují. Behaviorismus tedy chápe osobnost ne jako soubor vnitřních sil, ale jako souhrn naučených vzorců chování, které jsou výsledkem prostředí, výchovy a zkušeností. Teď si je porovnáme. Psychoanalýza tedy zdůrazňuje vnitřní svět člověka, jeho city, motivace, konflikty a nevědomí. A behaviorismus zdůrazňuje vnější svět, tedy prostředí, učení a pozorovatelné chování. Samozřejmě obě teorie uznávají to, že chování má určité příčiny, jenom se liší v tom, kde ty příčiny hledají. Freud je vidí uvnitř člověka a Skinner v prostředí kolem něj. Oběma se samozřejmě něco vytýká. U psychoanalýzy je to, že její tvrzení nelze ověřit experimentálně a že jsou často spekulativní. Behaviorismus se zase vytýká to, že zanedbává vnitřní prožívání, emoce a individualitu, čímž redukuje člověka na stroj, který reaguje na podněty. Teď si rozeberme modelovou situaci.
Z pohledu Freuda by strach, který student cítí, mohl mít kořeny v dětství. Možná měl přísné rodiče, kteří ho často trestali, když udělal něco špatně, nebo se mu kdysi někdo posmíval, když promluvil před třídou. Tento traumatický zážitek mohl být potlačen do nevědomí, ale přesto ovlivňuje studentovo chování. Jeho ego se snaží bránit úzkosti pomocí obranných mechanismů, například vyhýbání. Raději předstírá nemoc, než aby mluvil před třídou. Superego by mohlo zvyšovat tlak. Vnitřní hlas mu říká, musíš být dokonalý, nesmíš udělat chybu. A id by chtělo klid a úlevu, a proto se podvědomě rozhodne vyhnout se situaci, která stres vyvolává. Psychoanalytik by s ním pracoval pomocí rozhovoru a snažil by se odhalit skrytý konflikt a uvědomit si jeho příčiny. Pak máme behavioristický pohled, který by se k problému postavil úplně jinak. Zaměřil by se na to, jak se student toto chování naučil. Možná se student kdysi strapnil před třídou, třeba se mu někdo smál a od té doby si spojil mluvení před lidmi s negativními důsledky. Tohle je typický příklad klasického podmiňování. Mluvení si spojil se stresem, stres s posměchem a tím vznikl strach. Vyhýbání se vystupování pak funguje jako negativní posílení, když se student vyhne stresové situaci. Úzkost na chvíli zmizí a tím se jeho vyhýbavé chování posiluje. Behaviorální terapeut by se nesnažil rozebírat jeho dětství, ale naučil by ho nové reakce, například postupně expoziční cvičení, kdyby se učil krok za krokem vystupovat před lidmi a dostával by za to pozitivní zpětnou vazbu. Děkuji za pozornost.